Nejhorší havárie v dějinách jaderné energetiky. Po výbuchu tohoto typu nesmí lidé vycházet, musí zůstat doma. Francie nic neřekla, protože ji údajně chránil anticyklon. Jak se různé země poučily z této katastrofy? V prvé řadě je třeba nařídit minimální bezpečnostní standardy pro výstavbu a provoz jaderných elektráren. Evropa a Černobyl. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.